Na vlnách PKV vytváříme energeticky šetrný podcast. Dobrý den, jsem Radek Petráš a vítám vás u dalšího dílu podcastu Na vlnách PKV. Dneska se s Ondřejem Vaňkem a Jiřím Pechem podíváme do budoucna a probereme firmní vizi. Protože pracovat ve firmě, která nemá vizi, je poněkud problém. Ale to v PKV nehrozí. Takže pánové, kde se vidíte za 5 let? Dokázali byste na začátek říct každý z vás sám za sebe jednou, dvěma větami, kde byste chtěli, aby vaše firma byla třeba za 5 let? A pak se o tom klidně můžeme pobavit do větší hloubky, ale zkuste zapřemýšlet nad tím, kde byste chtěli být za 5 let. Tak za 5 let bychom chtěli být, nebo otázka směřovala na každého z nás, tak bych chtěl být asi ve stavu takovým, že firma nebo PKV se bude zabývat dlouhodobou udržitelností, cirkulární ekonomikou, problematikou, co se týče vody a odpadů, samozřejmě energetiky, kterou dneska děláme, a budeme více konzultační společnost, než jsme dneska. Mm-hmm. Jo, samozřejmě snem je i, aby společnost nebo firma fungovala míní třeba bez nás dvou, s Jirkou. Víc bez nás dvou. Víc bez nás dvou. Víc bez nás dvou. Ale chcete tady být méně. Chceme tady být méně. Ale pokud bychom se rozrostli tím způsobem, což zase je jenom o nás dvou, tak budu spokojen. Mm-hmm. Dobře. Jak říkal Ondra, vlastně, jak jste říkal za 5 let, tak já si vzpomněl, že firmu máme 8 let, že těch 5 let je vlastně 2/3. A pokud se budeme z nějaký startovací čáry, tak je vlastně za těch 5 let hrozně dlouhá doba. A mám pocit, že u nás ve firmě ten čas běží daleko rychlejc než jako jinde, že mám pocit, že co bylo třeba před měsícem, tak je už stál před rokem, že jak se za ten měsíc dá hodně věcí, takže mám ten pocit, že to hrozně rychle utíká. Takže jako ty vize, já bych hrozně chtěl, aby PKV, kromě toho, co říkal Ondra, jsme se dostali víc do zahraničí ještě. To znamená, kromě toho, že děláme v zahraničí pro některé naše klienty z Česka, tak aby jsme a priori měli třeba zahraniční pobočky. Teďka finalizujeme nějakou věc na Slovensku v rámci energetického managementu, že bychom měli mít reálně firmu založenou na Slovensku, která ty věci přímo dělá na tom trhu. A další věc je, aby se nám ten tým rozšířil o ty další profese, které pomožňou naplnit tu vizi cirkulární ekonomiky, nejenom ty energetiky, ale těch odpadů, udržitelnosti, vody a dalších prvků dopravy, která k tomu způsobí, aby jsme tam během těch 5 let získali takovou zkušenost, aby ta firma byla velmi vyhledávaným partnerem. A asi nejtěžší úkol, která já momentálně vnímám, tím, jak děláme s obrovskýma klientama teďka, tak my vždycky s Ondrou říkáme, že tam děláte pilot, který jako pilotní projekt, který pro plno firm je hrozně veliký, ale pro ně jako je to běžný pilot. A pak se stane ten klient se tak v uvozovkách jako v tom správném slova smyslu jako zblázní a řekne, to chce na celý portfolio. A najednou prostě my to mít tu kapacitu to udělat 100x víc, což není běžný, jako, jo, na 100 baráků třeba. A těch klientů máte rozdělaný 6-7. A když se vám splaší 2-3, tak aby jsme dokázali absorbovat tu jejich poptávku. Tak aby oni byli spokojení s těma službama a my jsme věděli, že to bude dobře fungovat. Na konci efektivita, že tady uděláme, aby jsme tu zakázku udělali, řekli, super, zakázka za náma, je to hrozný průser, ale klient je spokojený. Je to, že v tom já vidím velkou výzvu, jak vlastně tu firmu nadimanzovat tak, aby dokázala jakoby pracovat s těma velkýma zakázkama. Dobře, a co naopak rozhodně neplánujete? Co je třeba, zjistili jste, že to je možná slepá ulička, nebo od toho byste se chtěli úplně třeba odprostit od nějakého toho suboboru? Je něco takového? Jo, je to jak asi spíš jako typ práce ve firmě. My když jsme měli před 3 lety období sucha, jsme tomu říkali, jsme měli málo zakázek, tak jsme tvořili nový produkt jako do šuplíku. My jsme si říkali, byl by dobrý produkt, nějaké energetické audity na malý rodinný domky a řešili bychom energetické audity i na spotřebiče, jako jsou pračky, ledničky a další věci. Strávili jsme nad tím strašně moc času a ten produkt jako jsme pořád ladili a nic jsme pořád jako nedostali ven. A nebylo to pořád jako ideální. A ta naše logika ve firmě je vždycky udělat produkt třeba na 80%, dát ho na trh, obouchat, a nebo ideálně nějaký prvek z trhu. Takže co bych jako nikdy nechtěl, aby firma změnila to uvažování tím, že se vyrosteme a bude vznikat tým na nové produkty, aby byl otržený od ty reality. Mm-hmm. Stejně tak jsme se bavili, že v některých firmách jsou marketingoví specialisté nebo ředitelé, kteří nikdy neviděli zákazníka. A to já mám trošku obavu třeba ve firmě, aby se dostali té velikosti, že se to začne u nás dít taky. Jo, takže ta obava není spíš u produktech, ale spíš o způsobu uvažování ve firmě v tom množství. Aby se dokázali udržet tu firmní kulturu, to já třeba mám obavu. Mm-hmm. Souhlasím. Já si myslím, že mojí hlavní myšlenkou je, že nové produkty by měl dělat obchodník.
Nebo měl by s nima chodit, s těma podmětama. Nový produkty nemůže dělat markeťák nebo nějaký inovátor. Že jenom ten trh řekne, jaký ten nový produkt má být. A pokud máte schopní lidi a schopní obchodníky, kteří jsou schopní to téma pojmenovat, tak je to značka ideál. Mm-hmm. A čeho se teda bojíš? Nebo co bys nechtěl, aby naše firma kam směřovala? Nechtěl by se úplně utápět v korporátním stylu řízení, aby jsme byli pořád blízko té firmě a nebyli jsme a nevzdalovali se podobně, jako jsou korporáty, kde budeme mít lidi, o kterých nebudeme vědět, že tady jsou, budeme mít řízení, věci se nám budou zamlčovat a my budeme jenom jakýsi akcionáři, kteří budou pozdálí sledovat, jak ta firma pomaličku jakoby jde dolů a chátrá a vlastně za poměrně dlouhý období možná i skončí, nebo bude mít minimálně špatný jméno v tom, že se to nedělá dobře. Dobře, já se v tady tomhletom ohledu ještě trošku vrátím do té vaší firemní kultury a k vašim lidem, k vašim zaměstnancům. Podílí se oni nějakým způsobem na tvoření té vize a pokud jo, tak jak? Určitě zaměstnanci, jak nejbližší vedení, my máme výjezdní porady a další věci, tak v rámci celého týmu občas máme řízení akce, kde se bavíme o hodnotách ve firmě, jak pracuje firma, kam by chtěla, aby směřovali, vyhodnocujeme ten pohled té firmy a je to v nějaký tý náladě ve firmě, takže je pro nás nejdůležitá tato věc. Stejně tak já mám, jako firmy tomu říkáme skupina talenti, kde vlastně zaměstnanci napříč firmou můžou se přihlásit ke mě do skupiny nějakým motivačním dopisem, asi to vyjde určitý počet lidí, teďka jich mám třeba 8. A máme 8 přednášek, kde vlastně mluvím otevřeně o všech věcech ve firmě, jak fungují. Od obchodu, marketingu, cenotvorby, peněz, dlužníků, práce s produktama, tak aby kdokoliv z té firmy, ať je to třeba člověk na brigádě tady, anebo člověk z obchodu, věděl, jak funguje věc, když se tvoří ten dokument a obráceně. A tam trošně tu firmu formuje, že vlastně lidi začnou chápat, jakou tu práci dělá někdo jiný a proč. Čiže máme samozřejmě kvartální porady, kde se napříč o těch věcech mluví, ale tady to je vyloženě 8 tříhodinových workshopů, kde se na těch věcech jako reálně pracuje. A tím se jako těm lidem, jak fungujeme a jak uvažujeme, že to vytváří v nich ten potenciál toho růstu. Že my si myslíme, že to, že nechceme jako korporátně uvažovat, neznamená, že bychom měli limit, že budeme vždycky malá firma, ale my si myslíme, že to o práci u těch lidí a roznášet to světlo, té kultury dál, ale jako aby to bylo odpracovaný, aby to nebylo nějaký prezentaci PowerPointový, ale aby ty lidi to jako chtěli žít s náma. Mm-hmm. Protože to má nějaký benefit na konci. Jo, takže to já vnímám jakoby hodně. A daří se vám to teďka naplňovat? Jo. Jsme si pomalu, ale jistě jo. Jo. Ale musíme si strašně věci uvědomovat prvně sami, než to začneme aplikovat do lidí. Mm-hmm. Čili některé věci děláme s Ondrou jako přirozeně, ale aby se to mohlo přinést dál na lidi, tak to musíte jako hodně zvědomit. Protože jinak to tomu člověku nevysvětlíte. A právě tím, jak nabíráme teďka hodně lidí, tak tam je ta váha, aby vám to nepřehodilo tu kulturu nikam jinam. Musíme být hodně opatrný v tom náboru těch lidí, že vlastně každý nový člověk do firmy je skoro něco jako adopce dítěte. A vy chcete být dobrý rodič a nechcete mít člověka, který je problémový. Že? A teďka začínáte oba dva nějaký startovací čáře, to může dobře dopadnout. A teďka, když se mu nebudete věnovat a máte ostatní své děti, kterým se věnujete, tak potom mezi tím adoptovaným dětem a tím vaším dětem může být velký problém. Mm-hmm. Takže my musíme najít ten způsob, aby žádný děcko nebylo adoptovaný u nás. Aby všichni dostali stejnou péči, anebo aby to nebyl rozdíl. Jo, třeba posledním zjištěním, který jsme udělali, tak bylo to, že vlastně celou dobu jsme do našich lidí se snažili dostat, aby ta služba byla kvalitní. Aby ten audit, aby ta studie byla prostě perfektní, bylo tam maximum vhodných úsporných opatření, ale úplně jsme opomněli na to, že vlastně do té služby musí být i nějaká emoce. No, to znamená, že ta služba není o tom jenom dodat ten produkt, jenom ten papír nebo nějakou složku papíru s výstupem, ale musí tam být pro toho zákazníka i jakoby super komunikace. Musíme umět víc vstříc, protože je dokázaný, že všechny služby se skládají většinou z 50% právě z dodávky oběda, večeře, nějakého dokumentu nebo nějakého jiného něčeho, ale zbylých 50% je právě ta emoce, která v té službě může být, bude perfektní barman v baru, bude perfektní v restauraci, číšník. Jo, a to právě je věc, kterou jsme si uvědomili, že s našimi lidmi na tohle téma úplně moc nepracujeme, možná spíš i vůbec,
a proto vždycky jako naše věci, které máme užitý, ani o nich nemusíme přemýšlet, tak jsme si vždycky u těch našich lidí jakoby strašně divili, proč píšeš takhle ten e-mail, teď je to úplně strašný, musíš jako udělat nějaké představení, poděkovat zákazníkovi za spolupráci a být trošku jakoby líp emočně nastavený. A pro mě osobně to bylo strašně těžké pochopit, že to nemají tak všichni. Vy jste si to odžili v průběhu těch 8 let, takže a ano. A právě teďka chceme dělat semináře na tohleto téma, kdy jsme si zhruba 14 dní zpátky, 3 týdny na právě výjezdní poradě, kde bereme celý vedení firmy, uvědomili na základě vlastně workshopu, který jsme tam měli s jednou mentorkou, že vlastně s tím tím vůbec nepracujeme. A že to je přesně to, co nám chybí ve firmě. Že naše dokumenty, naše výstupy jsou v pořádku, naši projektoví manažeři, kteří komunikují se zákazníkama, dělají perfektní výstupy, ale ta komunikace, která tam musí být, tak tam není. Hlavně jako, že ty dokumenty mají všichni stejnou kvalitu a ta komunikace má hrozně různou kvalitu. A my jsme říkali, že je hrozná škoda, že jako, když komunikuju s projekťákem z PKV, by měli cítit, že ten projekťák je z PKV. Mm-hmm. Jo, že by to měli na tom papíru, že pošlu podobný e-mail, nebo podobný, ale že stejně pracuje. A jak právě říkal Ondra, tak je to taky to uvědomění a my hned, když se uvědomíte, tak stejný kurz máme pro naše lidi teďka naplánovaný, pro všechny lidi v nějakých skupinách, chceme nad tím pracovat, chceme už v rámci zaškolování nováčků vlastně s tím pracovat, že člověk dostane určitý čas na práci s tou komunikací. Čeká, že v té komunikaci je na tom jinak a nesmysl se všema pracovat stejně, když ty lidi přicházejí individuálně. A toto prostě vnímáme jako obrovský dluh v naší firmě, který vzrostl tím, že teďka přinabíráme nový lidi a ty věci, které to máme odžitý s některými a bereme to jako sladěný, tak tam někdo prostě chybějí. A my nechceme, aby všichni odžívali stejné chyby jako my, aby už jsme se mohli posunout dál. Bylo by to hrozná škoda, kdyby každý nový člověk musel odžít 8 let, aby byl odžitej podobně jako my. A tomu třeba bude lepší, že jo? Ale aby to zvládl třeba za půl roku. Jo, a to je jakoby cíl, jak vlastně tu svou tu firmu posouvat a udržet ten standard a tu kvalitu. Tak jo, já děkuju, že jste byli mými hosty ve svém vlastním podcastu. Nevím přesně, jak bych to lépe mohl ukončit a mějte se hezky a přeju mnoho úspěchů. My taky děkujeme. Díky. Díky, naschle. Tolik dnešní díl podcastu Na vlnách PKV. Už brzo navážeme a půjdeme ještě více do hloubky. Tak nás sledujte třeba na sítích nebo na webu pkv.cz. Těším se na vás. Na vlnách PKV vytváříme energeticky šetrný podcast.